Zdravím. Dneska vám chci ukázat, jak dělám klobásy z kozy. Asi víte, že kozy chovám na zahradě nebo ve výběhu, že tam nějaký mám. Čas od času prostě je potřeba zredukovat stav, takže nějaká ta kozinka, hold, jsou to hospodářské zvířata, nedá se nic dělat. Mám tady vajdenku. Musíš ani blíž, protože on to pak není vidět. Víš, tak, to je ono. Tak, mám tady prostě už nakrájené maso z kozy. Jsou to dvě kozy najednou. Věřte mi, že je to nějakých 20 kg, ale a přesto je to ze dvou koz, jo. Prostě koza není není to prostě vepřík, že jo, který je zmasilej, sádlatý, prostě hubená jako koza. Tak, se budeme vykládat. Takže 20 kg masa, nakrájení ho na kostičky a budu to dělat jakoby něco na ten způsob, jako jsem dělával ty zvěřinové klobásy. Prostě bude to studeným kouřem dělaný, téměř na syrovo, protože ta kozenka se zaslouží prostě, aby se s ní člověk pohrál. Žádný uvaření nebo něco takového nesmysl. Vím, že se mi kamarádi ptali, jestli ta koza třeba nesmrdí, nebo něco takového. S čistým svědomím můžu říct, pokud máte kozičku ve výběhu, je naprosto v pořádku. Samozřejmě pokud je někde ve chlívku, zavřená ve vlastních výkalech, tak samozřejmě asi to úplně košer nebude, ale moje kozinky běhají venku, takže všechno v pohodě. A co se týká koření, koza opravdu, budete, fakt je to jak divočina, krásný masíčko, jo, sem tam nějakýho trošičku loje nebo sádla, takže to, když to bylo nějaký to vnitřní, takový to, tak to jsme dali pryč samozřejmě, ale jinak je to bude to krásná mozaika, jo, to už je vidět, jo, to bude nádhera. Takže, co se týká koření, samozřejmě máme tady fregandu, jak jinak, protože nechceme mít klobásu hnědou, takže opět teď zase, aby musím prostě se hlídat, aby neřekl něco špatného. Prostě je to 20 gramů na 1 kg, že jo. To znamená na 20 kg masa 400 gramů, jo. A to občas vždycky popletu ty 20 nebo 2 gramy, no. A kdo už mě zná, tak mě bere s rezervou a ví, o co jde. Takže, jednoduchá věc. Tak, a k té soli vám ještě malinko něco povím. Teď jsem vám přesně říkal, kolik tam má být soli podle gramáže, podle váhy. Nicméně, do těch klobás budu dávat méně než 400 gramů. A to z jednoho prostého důvodu, protože ty klobásy budu dělat studeným kouřem, budu je sušit, jinými slovy vysušovat, takže se bude odpařovat voda z masa. A když bych to dal úplně naprosto přesně a po čase toho sušení, tak by mi samozřejmě ta klobása zůstala jakoby přesolená, což nechci. Takže už s tím počítám dopředu, takže místo 400 gramů jsem dal nějakých 370. Myslím si, že by to mohlo být akorát. Kromě té soli, česnek, jo, česnek, který prostě je vylisovaný. Tak jo, tam flákně, chceme to pořádně promíchávat. Neptejte se mi, kolik česneku jsem tam dal, prostě od voka. Tak prostě je. Kmínu tam dám celý balíček, jo, ten tam, to mám rád. Samozřejmě celý kmín, nebude drcený. A nesmí chybět pepř. Jo, takže, co se týká pepře, buďte opatrní ve výběru prostě té firmy, nebo prostě ten... Takhle, každý pepř je jinak pálivý, jo, proto to říkám, každý pepř je jinak pálivý. Vím, že tady ten, co jsem teď měl, tak ten pálí hodně, jiný je prostě méně, takže proto to říkám, prostě pohlídat si to, jo. Tak, já to mám teď jakoby takhle nakořeněný.
Tady už není ani něco, co bych ochutnával, jo? Tak já to prostě nechám, zamíchám, budem to narážet do střev. Jak se naráží do střev, všichni jste u mě už několikrát viděli, nemá smysl, abych to opakoval, možná tam pustíme jenom pár vteřinek, jenom tak na ukázku, ale jinak nemá smysl to brát prostě jakoby do slova a do písmene po začátku až do konce, jo? Takže já si ty klobásky zamíchám, je to zamíchaný bez vody, protože na co tam budu dávat vodu, že jo, když ji pak stejně budu chtít odpařit, takže to necháme tak, jak to je, zamíchám a budeme narážet a zítra, druhý den, budu teprve fudit a opravdu studeným kouřem, prostě jenom kouřem, žádná teplota, bude to maso de facto, nevím, jestli říct syrový, bude prostě uzený, tak. Jo, takže já se tady zamíchám, narazíme a už se brzo zase uvidíme. Tak nemusíte se bát, že když je to jenom na kostičky, že to nebude pojit. Bude, to víte, že bude. Už mi i spousta lidí psalo, že tomu nechtěli věřit, ale že přesto důvěřovali a udělali to podle mě. A že mi dali za pravdu. Tak. Já se nemůžu chytit slova, protože no přece jenom to maso není lehký. Je to 20 kg a chceme to mít důkladně promíchaný. Tak, Eliško, hele, můžeš to klidně vypnout. Tak, začínáme narážet. Všichni už se to určitě ode mě viděli. Teď by se slušilo udělat uzlíček, že jo, na konci. Teď jak se to má normálně dělat. Je to zbytečný. Máme to udělané na kostičky, to maso je opravdu velký, takže se musíte bát, že vám to z toho vypadne. Vůbec žádný uzdík zbytečný, jedeme, čup. No, potržím a jedu. No samozřejmě děláme to tady takhle po domácku, takže to chvilinku jakoby. Není to žádná rychlovka. No, utahujeme pěkně. Podle šíře toho střívka. Pozdržím nebo přidám, to už je jedno. Jo? A jdeme. Jo, to je vlastně jenom pro ty, kteří prostě mě začali sledovat třeba nedávno. A ještě neviděli všechna videa, jo? Tak doporučujeme s Eliškou tadyhle, aby se podívali, jestli na co koukat, jestli se čemu přiučit. Videa děláme všechny takový, aby to zvládnul naprostej like. Jo, to, co tady vytváříme, abyste prostě dokázali udělat doma úplně všichni. No. Takže po lopatě vysvětluju, možná někdy až zbytečně úplně po lopatě, ale snažím se, aby to prostě pochopil každý. To je smyslem mých videí. Tak dobrý, Jani? Jo? Takže takhle mám prostě udělaný. Jo? A to potom bude na hůlky, to dám do bedínky a takhle to prostě budeme dělat. Jo? Takže prozatím stačí, protože nemá tomu fakt jako to natáčet celý, ale jenom pro ty tři, který prostě nejsou mými stálými, jak se to řekne, diváky, tak aby jenom věděli, jo? Bezva. Nastalo ráno, je čas uzení. Dnešní počasí je úplně katastrofální. Neskutečný fičák vítr. Jo. Takže jsem si to musel nadat sem. Opět jsem doma sám, protože jsou holky ve škole a v práci. Takže takhle mám ty klobásky připravený. Nasrkám to do ujírny, na tom není potřeba, abyste něco viděli. A budu tam topit, nebo topit, respektive spíš jenom kouřit, jo. Tady budu se snažit, aby prostě teplota mi dosáhla někam prostě, já nevím. Tady už to už považuji za hodně, jo. Takže spíš nějakých kolem těch do 40, no 50 je maximum na chviličku, jo. Takže spíš kolem těch 40 prostě budu dělat jenom
kus. A právě že kýdnu mám roztopenou, jo, že to tam krásně prostě to žhaví je připravený. Takže teď už jenom nastrkám do udírny a budu dávat větší polínka, a tak jenom aby mi to prostě hlavně kouřilo. Jo, takže až to tam zase bude nebo něco, tak já se vozím. Tak, povedlo se mi tam naskládat. Jaké to tady bude vypadat? Jo, vešel by se sem jednou tolik. Takže z toho mám radost. Zkontrolovat, aby se někde nedotýkalo. Jo, tady, jak jsem říkal, není potřeba dělat nějaký uzlíky. Tady ty velký kusy drží i tak, jo? Takže, začneme. Dávat hodně kouře. Držet to na studeném kouři. A co nejdýl, no. Je 8 ráno, takže bych to chtěl dělat do večera. A zítra samozřejmě pokračovat to sem. Tak, jdu přiložit. A hlídat, aby nám vítr neodnes. Jdeme na kontrolu, teplota nějakých 30-35 stupňů, bezva. Tak, koukněte, jak je to krásně všechno studený, kdybyste si mohli šáhnout, úplně studená klobása. Ale vysychá nám, vidíte, jistří v kouse. Jo, a jsme tady nějaký 4 hodinky, jo, takže jakoby super. A jde opatrně, potom je potřeba vždycky na to koukat, aby jsme to měli, aby nám to neleželo na sobě. Pěkně to rozdělit. Bezva. Tak, spokojenost. Počasí se taky umouřilo, sice malinko poprchává, ale už není takový fičák. Takže super. Takže jak to budeme tam čmoudit. Jo, jenom prostě opravdu malinko prostě ohýnku, hlavně ten kouř, aby tam byl. A pokračovat, nebát se to. Tak já jsem dneska už rozhodnutý, jak to teď provedu, protože ty klobásy vypadají takhle úžasně. Koukněme na to. Tak už teď vím, že to budu udělat až do večera. Je to už pokračovat nebudu. Ale od večera si ty klobásy budou jenom sušit doma. Při normální pokojové teplotě, sterilovaný tím kouřem budou. Jo, koukněte, to je fakt bomba. Já s tohle dneska mám jako obrovskou radost. Ale teď jsme ten kouř vyvětrali všechen. Tak ho tam tak to zase zavřu. Moc se mi to líbí, krásně to vypadá, jak říkám, možná oko na to bude lepší než ta kamera, ale barvička úplně skvělá, jo. Tak, teď už se jenom moc těším, až budu moc ochutnat, no, ještě chvilku bude trvat, to dá rozum. Tak, máme 6 hodin večer, počasí dneska bylo takový spíš dubnový než únorový. Chvilinku pršelo, chvilinku padal sníh, vítr, duha dneska byla, ale ta duha nám přála a pojďte se podívat, jak se nám to povedlo krásně. Hlejte. Já věřím, že to je úplná nádhera, co? Pořád je to studený. Protože jsme to dělali 10 hodin studeným kouřem. A teď teprve to budeme doma jakoby dodělávat, budeme to doma dosušovat. Pěkně v teple, v pokojové teplotě, že jo. A uvidíme, jestli 2 dny, 3, to podle toho, jak to půjde. Takže jdu to vyndat. Nechám si to rovnou na těch hůlkách, takhle. Protože tak, jak to tady mám, tak to zase budu doma dávat sušit. Tak. Takže jedna hůlka. No. Až kopu nějaký udělat záběr takhle na mě. Vidíš to tam hezky? Mhm. Jo, je to hezky vidět barevně. Jo.
Pěkný, jo? Aby všichni viděli, víš, jak to krásně vypadá. Tak, bezva. Tak. Hele, Eliško, já si to tam takhle teď neskládám, takže můžeš asi kameru vypnout. To, jak to budeme mít doma, to už asi nemá cenu, aby jsme našim divákům ukazovali. To prostě se to jenom nechá doma dosušovat. Ale hlavně, co jim potom ukážeme, to je finální výrobek, ochutnávka. Jo? Takže já tu se těším, za 2-3 dny půjdeme do toho. Uběh týden, když jsme sušili doma klobásy z kozy, vypadá to takhle, krásně se nám to svrklo, odpařila se prostě voda. Při pokojové teplotě, jo, prostě někde v suchu, že jo, abyste tam neměli vrchkej dům nebo něco, tak pak to krásně takhle vyschne. Už se na to strašně moc těším, protože tyhle výrobky mám prostě hrozně rád, jo. Tak jdeme na kroje, to uvidíme, no. Takže. Hele. Nádherná, nádherná barvička. Jo. Je to vlastně de facto takový to sušený maso, co jsme dělali, jo. Není to prostě plně opracovaný výrobek. Kusíček sádýlka, masíčko, nádhera prostě, jo. Tak jo, Eli, tak si vem do pusinky, já se vezmu taky, protože... Je to takový tvrdší, viď? Chtěl by to na tenčí plátky. A jak? Syrový maso. To je dobré něco to rozkoušet, co? No a co, chutná, nechutná? Chutná, to je dobrý. Nic neříkáš. Ty přemýšlíš. Chtěl by to opu na tenký plátky, hele. Když se mi to podaří, takhle nožem. Jako když jsme řezali to sušený maso. Aby to chtěl na tom kráječi elektrickým asi. Ne. Prostě to je úplně exkluzivní výrobek, jo. To není žádná, tady podvod, není to prostě... Zaprvé to nikdy nekoupíte tohle, to je jedna věc. A druhá věc je ta, že víte, co jíte, jo. Fakt bomba. Takže já tady budu žvejkat, moc mi to chutná, je to prostě to, co... Tak, už to mám spolknutý. To, co prostě jsem chtěl, to se vlastně povedlo, jsem maximálně spokojený, pokud budete dělat vy, držím palce, jak to dopadne úplně stejně, nebát se toho, může to být třeba i ze zvěřiny, to je jedno, z ovečky, z beránka mladýho nějakýho, jo, to je jedno, z ovečky spíš ne, protože to je lojovatá hodně, ale z beránka mladýho, je to naprosto vlastně téměř totožný maso, no. Jo, takže nebát se toho, za studu nasušit, od rána do večera, a pak to prostě v suchu předosílám to někde sušit, budete mi takový krásný výrobek. Takže mějte se fajn a musíš těšit u dalšího videa.